Takže lidi, jsem venku a potkal jsem tady hodně zajímavého člověka. Já vám ukážu, co se teďka dělá. Takže ten člověk se prostě hraje v koči a dává to tomu patu, kámo, ty kradeš z toho koše a to patří státu, vrať to. Protože natáčíte, pane. Potřebujete něco, pane? Jste v nouzi? Ne, nejsem, nechte mě, nenatáčíte mě. Ne, já vás nebudu točit, ale potřebujete něco, pane? No, hodila by si nějaká 50 koruna. 50 koruna, no. Prosím. Pane, tohle jsem vydělával celý měsíc, ale že jste to vy. Děkuju vám moc krát, děkuju. Jo, v pohodě. Děkuju. Takže lidi, jak vidíte, pomohl jsem člověku v nouzi. A proto mi dejte odběr.